Vidíš nás... to, jak jsme v tom písni rozdíbali? Ne, to už potom, já dopiju to pivo, už půjdu. Ale nie. Nie. Já jsem se přišel takovou dělku. Oli šel sprešpůrka. Sprešpůrka. Jaj. Tak tato báseň je bez názvu, ale je taková jarní. Jaro je blízko, večer ho cítím, když vracím se do bytu. Majáky hospod poblikávají vesele schodníků. Zpěv ptáků ve mně zní, jak tichá ozvěna. Ne, ještě nechci spát, v sobě se usmívám. Tak ještě jednu tady mám. Děkuji. Krásné lži se jmenuje. Krásné lži. Obalují nás jako motýly, třepotáme slovy s lehkostí provazochodce. Což až pravda vylíhne se, neoslepnem, neuhnem z cesty k sobě? Kéž vidíš mě, jaká jsem, bez příkras tvá jediná. Ať neraní mě tvé zklamání, že viděl jsi mě snad jinýma očima. Skýt.